Tak čau, tady Evka, jsme právě na letišti na Ruzini a chystáme se odlítat do Španělska na Světák a na mistrovství světa. A já vás teďka trochu provedu naším týmem, co tady čeká. Servisáčci ty odjeli už, takže ty už jsou ve Španělsku a ty tady nemáme. Ale tady máme naši elitu národa. Tady Michal Hanko ze Šumavy, dřevař. Michale, těšíš se na let nebo se bojíš letadel? Letadel? Já se bojím, že to padne se mnou. No, on je takový vystresovaný furt. Tady máme dalšího Aríce a to je zase Ráďa, ten je taky ze Šumavy. Ahoj. Super. Řekni nám ještě něco trochu, jako těšíš se na ty závody? Jo, na závody se těším moc. Doufám, že to nebude moc těžký. Musí to právě být těžký, aby se zlepšoval ty chytrolíny. A tady máme tu něžnou část, tady Wendy z Loštic. Wendy, těšíš se víc do Španělska, do La Molíny nebo do Sierra Nevady? Těžko říct, v La Molíně už jsem byla, takže už vím nějaké zkušenosti, jak to tam vypadá, ale Sierra Nevada je mistrovství světa. A těšíš se na nějakého pořádného stejčka španělského? Jo, tak to samozřejmě, dám si nějakého bíčka mladýho. Wendy si dá sojovej steak prostě. A tady máme Káču z Jablonce zase, jo? Takže Káčo, budeš nám vařit zase lívance k snídani? Ne, nemůžu, zapomněla jsem doma marmelády. Takže Káča nemá marmelády, tak bude rejžová kaše nebo něco. A tamhle někde v pozadí sedí ještě Johnny, tak můžeme jít i za Johnnym. A za Jelenem. Tak Marku, tohle je náš hlavní, stále ještě hlavní trenér Marek Jelínek. Už bude pomalu končit. Marku, jaký to je jezdit takhle s mladýma lidma, když je takovej veliký věkový rozdíl mezi váma? No, už jim vůbec nerozumím, že jo. Moderní komunikace a Facebooky a jiný booky už prostě to vůbec nezvládám, takže musím se jich ptát, co vlastně dělají a jako už si spíš připadám jako jejich děda. Tak děda Marek Jelínek se těší na let. Tady John Deere, nejlepší traktor na světě. Johnny, jaký bylo kafe? Jo, docela v pohodě. Ne, nebylo v pohodě, protože nejsme v hipsterské kavárně. A tady náš vyhák lázeňský pan sochař Jakub Fleischer. Jakube, co jsi dneska vyrobil za sochu? Včera jsem vyrobil dvě sochy. Produktivní. A kolik jsi toho vypil vína? Žádný, protože jsem se připravoval úspět na Světák, aby si bylo všechno v pořádku a aby jsem měl jako čistý mozek a mohl tě dobře sledovat, takže nula. A takhle zodpovědný jsme prostě furt, takže to je asi všechno. Mějte se krásně.